Petra Pika a Mariany, kterou jste v této chvíli viděli, tedy sestry Petra Pika, posílejte SMSky ve toru pár mezera 6 na telefonní číslo, které právě vidíte. Vy jste velmi těsným rozdílem, který jsme před malou chviličkou viděli, nepostoupili do finále. Možná by se dalo říct, že toto bude pro vás takové druhé finále. Jaké máte připravené trumfy pro naše diváky? Proč by měli Lucko? My žádný trumfy připravený nemáme. V tanci, třeba v tanci. V tanci. Tak my to necháme na divácích určitě. Budeme hrozně rádi, když tu podporu budeme mít a když ty SMSky budou posílat. Nejsou to SMSky pro nás, jsou pro malýho Dádu. Viděli ho, jak je na tom. Vlastně jediný asi nebyl tady ve studiu, protože na tom je zdravotně tak špatně, že nemohl přijet, takže jezdíme za nimi do Mladý Boleslavy a je to pro něj, no, takže asi tak, ale trumfy žádný nemáme. Já teda jeden trumf vidím, protože Petr Pik minul mě vytáhl svůj knír, co se týče hodnocení. My se v této chvíli podíváme na to. Ano, tak to bylo vynikající pasodoblé Lucie Borhojové, Petra Pika. Lucko, trak, teď jsem nesehnal, tak tady mám pro tebe aspoň vějíř. Děkuji, Dádo. Ten se bez pochyby hodně bude. No a v této chvíli